Jsou to nejznámější sériový vrazi na světě. Jednalo se o největší počet vražd na jednoho vraha v amerických dějinách. Americký chlapec zabíjel americké dívky. Co vrahy vedlo ke spáchání těchto zločinů? Své oběti rozříznul a vyjmul jejich orgány. Šlo o důsledek dědičnosti? Její otec byl sexuální násilník. Je to ten nejvyšinutější člověk, jakého jsem kdy poznal. Nebo výchovy. Před zraky dětí lámal jeho matce jeden prst za druhým. Prima uvádí... Zrození k zabíjení? Eileen Wornosová. Eileen Wornosová terorizovala Floridu jako dálniční zabiják. Prostě vytáhla zbraň a těch 7 mužů chladnokrevně zabila. Stopující prostitutka, která porušila veškerá pravidla. Je považována za první obecně známou nelítostnou sériovou vražetkyni. Ale byla Wornosová k vraždění dohnána? Ostatní říkali, podívejte, už měla dítě, je to prostitutka. Nikdo by neměl s někým takovým trávit čas. Nechápali, že byla znásilněna. Nebo se už jako vrah narodila. Věděla jsem, že není normální, ale nikdy by mě nenapadlo, že bude vraždit. Eileen Wornosová se narodila 29. února 1956. Její matka ji opustila, když byla ještě malá. Ji a jejího bratra adoptovali její prarodiče, Lori a Brita Wornosovi. Věřila, že jsou jejími skutečnými rodiči. Ona i její bratr si mysleli, že jejich prarodiče jsou jejich skuteční rodiče a že matka Diane je jejich sestra. Tím byly tyto děti vystaveny lži a někdy v budoucnu jim muselo dojít, že to bylo trochu jinak. Eileen svého skutečného otce nikdy nepoznala. Leo Pittman byl zločinec, který zneužíval děti. Byl odsouzen za znásilnění 7letého děvčete a vystupoval jako podezřelý v případu vraždy dítěte. Nikdy svého biologického otce nepoznala. Otec Eileen Wornosové byl usvědčený sexuální násilník a to vedlo k otázce, zda může existovat nějaká genetická predispozice s ohledem na to, co se Eileen Wornosové v životě přihodilo. Karen Gamblová chodila na stejnou základní školu jako Eileen. S Eileen jsem se seznámila v první třídě. Já jsem propadla, ale ona ne. Vždycky jsme však chodili do stejné školy. Eileen byla velmi tichá a problémová dívka. Když byla malá, nikdo si s ní nechtěl hrát. Vždycky mi jí bylo líto. Nikdo si s ní nechtěl hrát, protože vždycky jen seděla na schodech u dveří, kudy jsme chodili do třídy. Působila divně, jakoby nepřístupně. Prostě vypadala osaměle. Vyděšeně. Eileenin rodinný život měl k tomu normálnímu daleko. Přestože měla se svou babičkou Britou hezký vztah, Lori Wornos byl silný alkoholik, který zavedl přísný režim. Muž, kterého považovala Eileen za svého otce, ji pravidelně bil. Podle mě ji její dědeček hodně mlátil. Byl to velmi zlý člověk. Lori držela rodinu velmi zkrátka. Jeho vlastní žena byla alkoholička, všichni v rodině pili. Alkohol byl v podstatě součástí jejich každodenního života.
Ten nastolený přísný režim přešel postupně až do násilnického režimu. Byl velmi krutý, bití bylo na denním pořádku a bylo prováděno až rituálním způsobem. Eileen musela vyčistit pásek, kterým byla zbitá, a to bití mělo až sexuální nádech. To mohlo oslabit její morální zábrany, ale ty mohly být oslabeny už dávno. Měla sexuální vztah se svým bratrem a je docela dobře možné, že byl do určité míry nařízen jejím adoptivním otcem. Eileen byla považována za divoké dítě s výbušnou povahou. S nikým neměla zdravý vztah. Ani s muži, ani se ženami. K nikomu si nikdy nevytvořila nějakou citovou vazbu. Nikdy neměla pocit bezpečí a jistoty, což je něco, co obzvláště děti velmi potřebují. Eileenin vztah s jejím bratrem byl zjevně dysfunkční, ale byl blízký. Vzhledem k tomu, že se s ostatními nedokázala zblížit, obzvlášť se svým adoptivním otcem a ani s dalšími lidmi ve škole. Její bratr byl pro ně jediným konzistentním faktorem. Představoval někoho, na koho se mohla kdykoliv spolehnout, což bylo pro někoho s měnícími se náladami a zoufalou potřebou mít někoho neustále po svém boku velmi důležité. A Keith se té role zhostil. Mladá Eileen Warnosová se bouřila. Utíkala oknem ze své ložnice do nedaleké zalesněné oblasti, která byla oblíbená místní mládeží. Tehdy tam byla 3 malá jezera, žádné domy. Jako děti jsme tam dělali velké táboráky, pořádali večírky a poslouchali rádio. Zajeli jsme tam auty a celou noc si užívali. Tady se mladá Eileen svlékla a provozovala sex s mladými chlapci z okolí. Odměnou jí byly nějaké drobné a cigarety. Vyrůstala v nudné části Ameriky. Bylo to velmi hezké a velmi klidné místo, ale to, co dělala, bylo velmi neobvyklé. Sex byl jen prostředek, jak něco získat. Cigarety, peníze, odvoz. Eileen Warnosová si mezi lidmi vysloužila přezdívku cigaretová běhna. Tato mladá dívka byla připravená prodávat sexuální služby za cigarety. Sebeúctu této mladé ženy a její osobité chápání toho, jak by mohla přežít ve světě, prakticky určovala její ochota provozovat s ostatními sex. Šlo o mladou ženu, které nikdo nevěnoval žádnou pozornost, nikdo si ji nevšímal, nikdo ji neuznával. Pozornost a uznání se jí dostávalo jenom na základě poskytování sexuálních služeb jiným lidem, kteří ji za to ovšem využívali. Ve 12 letech Eileen a její bratr zjistili pravdu o svých rodičích. Dozvěděli se, že její prarodiče nejsou její skuteční rodiče, ale opravdu prarodiče. Ten pocit podvedení a přesvědčení, že se proti ní spiknul celý svět, velmi dobře zapadal do toho, co doposud Eileen zažila. Dawn Bodkinsová strápené Eileen pomáhala. Zatímco ji všichni lidé v okolí viděli jako promiskuitní potížistku, Dawn v Eileen viděla i její dobrou stránku. Byla tichá, dokud se nenapila. A když se napila, měla pocit, že jí každý chce a taky, že ano. Kluci jí dávali různé přezdívky. Párkrát se dostala do nějaké hádky, vždycky jsem se jí zastala, chránila jsem ji, jinak by jí ostatní nedali pokoj. Ve snaze získat si popularitu a přijetí se s Eileen stával spíše vyděděnec.
To, že se prakticky prodávala, aby se zavděčila ostatním, zaujala mladé chlapce a získala tak pocit, že je chtěná, mělo opačný účinek na její sociální život. Zoufale se snažila nějaký sociální život mít, pořádala večírky, ale na těch večírcích byla prvním člověkem, kterého ostatní vyloučili. Většina lidí ji vnímala jako levnou dívku, někoho, komu se platí za sexuální služby, a ne někoho, kdo by mohl být něčí kamarádka. Jednou Eileen nakoupila jídlo a pití, aby mohla ten večer uspořádat párty. Na ten večírek přišla spousta děcek a ona měla ohromnou radost, že konečně dělá něco, čím ostatní zaujme. Ale pak jí z večírku, na který všechno připravila, vyhodili. Bylo to hrozné. Chovali se k ní strašně. Warnosové se ve škole příliš nedařilo a často utíkala z domova. Často spala pod širákem nebo stopovala. Prodávání sexu bylo něčím normálním. Myslím, že u ní v dětství došlo k nevhodné socializaci. Samozřejmě tím neustálým prodáváním sexuálních služeb už od svých 10 let se vydala směrem, ze kterého se velmi obtížně vrací i za ideálních podmínek, natož z podmínek, ve kterých vyrůstala ona. Ale Eileenino dysfunkční dětství čekalo ránu. Dětství budoucí sériové vražetkyně Eileen Warnosové mělo k tomu normálnímu daleko. Byla to dcera sexuálního násilníka, kterou opustila vlastní matka. Vychovávali ji prarodiče a děda, kterého měla za svého otce, ji v opilosti často byl. V roce 1971, když jí bylo pouhých 14 let, ji potkala nečekaná událost. Eileen porodila 3-kilového chlapce. Vzpomínám si, že jsme ještě s Dawn byli u ní doma a ona nám řekla, že se jí narodil chlapec. Řekla, že ho viděla hned po narození a to bylo všechno. Vzhledem k jejímu věku byl dán Eileenin syn okamžitě k adopci. Později tvrdila, že to těhotenství bylo důsledkem znásilnění. Ostatní říkali, podívejte, už měla dítě, je to prostitutka. Nikdo by neměl s někým takovým trávit čas. Nechápali, že byla znásilněná. Jen pár měsíců po Eileenině porodu její babička Brita, která ji vychovávala jako vlastní, zemřela na selhání jater. Najednou zemřela osoba, kterou milovala ze všech nejvíc. Po její smrti její otec zešílel a všechny děti vyhodil z domu. Neměla nikoho. Eileen neměla ani kam jít. Bez střechy nad hlavou musela Eileen žít venku. Spala v lese na konci ulice a v autě na sousedově příjezdové cestě. Umývat se chodila do místní čerpací stanice. Myslím, že je důležité připomenout, že v Eileenině životě neexistuje moment, kdyby žila jako vy nebo já. Měla těžký život, žila na ulici, taky v lese, žila v autech. Celý její život se pohyboval kolem prodeje sexuálních služeb. Jde o velmi nehostinné prostředí k přežití, o velmi nehostinné prostředí, ve kterém je vaše vnímání sebe sama založeno na pravidlech běžného morálního světa, ve kterém jsme zvyklí žít vy a já. Tato mladá žena bude mít pravděpodobně veliké problémy přežít ve společnosti, ve které bychom normálně přežili my jako sociálně zavedení lidé. Tato žena nebude nikdy úspěšná, nikdy ničeho nedosáhne. Ženy tohoto typu pokaždé umírají mladé. V 15 letech Warnosová zanechala školy a začala nový život na amerických dálnicích. Byla velmi uzavřená.
Ale vzpomínám si, jak mě Adon řekla, že půjde stopovat a tak podobně. Prostě se sebrala a šla. Eileen vedla kočovný život. Prodávala se a pomocí stopu se pohybovala z jednoho místa na další. Určité štěstí nalezla mezi motorkářskými gengy v Coloradu, které holdovaly alkoholu. Kvůli způsobu její výchovy se Vornosová cítila nejlépe mezi lidmi na pokraji společnosti. Líbil se jí potulný život v jejím autě, držela se motorkářských gengů. To jí umožnilo uniknout komunitě, ve které byla vychována a kde měla reputaci cigaretové běhny. Ale v té nové komunitě na pokraji společnosti, v motorkářském gengu, neměla možnost pouze zapomenout na svou reputaci, ale mohla také žít mezi lidmi, kteří tolik neodsuzují její chování. Prakticky ji v tom podporovali a schvalovali jí to, čímž jí to začalo připadat úplně normální. Je to jako život na pokraji existence, který nakonec přijala za vlastní. V roce 1976, když bylo Vornosové 20 let, odjela na Floridu. Prosluněné zlaté pláže byly oproti drsným michiganským zimám příjemnou změnou. Zde pokračovala s drobnými zločiny a prostitucí. Ten pocit svobody, pocit, že není na nikoho vázaná, se jí patrně líbil, protože s tím nepřestávala. Většinu let se držela tohoto životního stylu. Očividně se jí tedy líbilo, že jí nikde nic nedrží a že nemá žádnou zodpovědnost. Dalo by se říct, že se jí v těchto podmínkách dařilo. V červenci roku 1976 se Eileen dozvěděla, že její bratr Keith zemřel na rakovinu krku. Přestože se spolu geograficky odcizili, Keith jí zůstal věrný. Keith ležel v nemocnici a umíral na rakovinu. Z nějakého důvodu jsem ho tam chodila navštěvovat, i když jsem byla vdaná. Manželovi jsem řekla, že musím navštívit Keitha a donést mu nějaké cigarety a sladkosti. Během pohřbu se z nenadání objevila Eileen. Povídám, kde jsi poslední rok byla, tvůj bratr byl vážně nemocný. Ani to nevěděla. Eileen vedla na Floridě život na pokraji společnosti. Byl to chaotický život dlouhého popíjení, prokládaný nenadálými změnami nálady. Kromě prostituce, výhrůžek a loupeží za sebou měla i celou řadu krádeží v obchodech a svou nestabilní a výbušnou povahu často používala jako nástroj k jejich provedení. Tohle bohužel vedlo k nevypočitatelným situacím a jak si začala vybírat větší cíle, upoutala na sebe i větší pozornost policie. Přibližně 25 minut po jedné hodině ráno 20. května 1981 přešla 25-letá Eileen z drobných krádeží na ozbrojenou loupež. Opilá si vzala pistoli ráže 22 a vešla do jedné samoobsluhy. Namířila na zaměstnance a požadovala peníze. Téměř okamžitě ji zatkla policie a 3 roky strávila ve vězení. Vězení pro ní bylo něco jako škola zločinu, protože byla mezi dalšími zločinci. Když zjistila, jací běžní zločinci jsou, přišel jí její chaotický přístup ke zločinu, mnohem méně organizovaný, vehementně se bránila svou nestabilní výbušností a schopností měnit své nálady. Ale rovněž našla útěchu v ženách a patrně si uvědomila, že není stoprocentní heterosexuál. V roce 1983 byla 27-letá Eileen propuštěna a rychle se vrátila ke svému stopování, alkoholu a zločinům.
Od dětství si postupně pěstovala závislost na drogách a alkoholu. Byl to pro ně prakticky každodenní chléb, často za alkohol a drogy nabízela sex, většinu času byla opilá a setkávala se pořád s novými lidmi. Byl to pro ně jakýsi způsob interakce, způsob, jak k sobě dostat další krátkodobé známosti. Nechávala si vždycky kupovat pití a pak se znovu opila, i když by se celá situace obešla bez alkoholu. Zanedlouho se mezi Aileeniny zločiny přidá i vražda. V 80. letech prodávala budoucí sériová vražetkyně Aileen Wuornosová sex už více než 10 let. A za ozbrojenou loupež byla i ve vězení. Na okraji společnosti Wuornosová pokračovala v prodeji sexu mužům, ale společnost začala vyhledávat spíše u žen. Myšlenka, že Aileen mohla mít problém s uvědoměním si své sexuality, se objevila pravděpodobně někdy v té době. Snažila se projít procesem, který měl představovat nějaký vztah, ale sexuální vztah s jejím bratrem, prostituce jako forma vztahu s dospělými, sex za peníze v dětství, nic toho neodpovídá normálnímu vztahu. A nemyslím si, že by se z ní v půlce života z nenadání stala lesbička. Podle mě si uvědomila, že její inklinace k ženám je mnohem koherentnější a mnohem příznačnější. A proto se tímto směrem najednou i vydala. Na jaře roku 1986 se Aileen, nyní známá jako Lee, seznámila s 24-letou pokojskou Tyrou Moorovou. Byla to láska na první pohled. Tyra Moorová byl někdo, kdo nepředstavoval hrozbu, někdo, kdo nabídl jakousi stabilitu bez klasického chci teď sex a tohle ti za něj dám. Vybočilo to z kolejí předchozích způsobů interakce s lidmi. Do určité míry toužila po někom, s kým může sdílet svůj život. Svádí to k tomu dívat se na vztah, který si vytvářela s Tyrou Moorovou, jako naprostý lesbický vztah, který dával životu Wuornosové jakousi strukturu. Ale já tohle vnímám jako vratké podloží pro budování vzájemného porozumění, o které se Wuornosová neustále pokoušela. Od samého počátku nemám pocit, že by Aileen měla pevné psychologické základy, na kterých by šel vystavět jakýkoliv stálý vztah. Tohle byl někdo, kdo nevěděl, jak vyjádřit cit, jak vyjádřit lásku, jak dělat ústupky, jak se každý den vyrovnat s dalším člověkem způsobem, jakým to obvykle dělají ostatní lidé. Jednou z charakteristik lidí s hraniční osobností je jejich prázdné sebevědomí. Potřebují někoho, s kým se budou přitahovat. A jak někoho takového získají, drží se ho až žárlivým, neodbytným a soustředěným způsobem. Aileen a Tyra se staly nerozlučné. Žili spolu, pili spolu a vzájemně si užívali jednu z nejoblíbenějších Aileeniných kratochvílí – střelbu v lese. Převládla u ní nejprudší část její osobnosti, přestože si Tyra dokázala snadněji udržet práci a dělala relativně normální věci. Nějakým způsobem prostě přešla na Aileenin potulnější způsob života. Myslím, že v tom vztahu existovalo něco, čím si normalizovali své nepřijatelné chování. Ke konci 80. let bydleli Aileen a Tyra v laciném motelu Fairview v Daytoně.
Tyra mezi tím pracovala jako uklízečka v luxusnějším hotelu Casa del Mar. Eileen, která většinu života strávila prostitucí a které už bylo přes 30 let, začala ztrácet na kráse. Vydělávat si jako prostitutka začalo být obtížné. Štvalo ji, že nedokáže vydělat tolik peněz, jako když byla mladší a atraktivnější. A kvůli Tyře Moorové a těm penězům byla pod tlakem. Potřebovala si vydělat víc. Veškerý čas chtěla trávit s Tyrou, ale ta s ní chtěla být jen tehdy, když měla peníze. Mnoho z Eileeniných pravidelných zákazníků bylo z armády. Kvůli přesunu vojáků do Perského zálivu biznis upadal. Peníze jí způsobily velkou frustraci a místo toho, aby zaútočila na člověka, kterého považovala za člena své rodiny, začala útočit na muže, kteří jí nabrali do auta. Listopadu 1989 zastavil Eileen na dálnici 51letý elektrotechnik Richard Mallory. Běžně se s muži nejdříve opila, potom následovala nabídka prostituce, pokus obrat oběť o co nejvíc peněz, někdy i něco ukradla a byla agresivní. Měla však ve zvyku sebou nosit i zbraň. Možná Mallory udělal něco, co se Eileen nelíbilo, ale přestože byli domluvení, Eileen sáhla po zbrani a na toho muže vystřelila. Potom chtěla mít jistotu, že už s nikým nepromluví a ujistila se, že je mrtvý. O 6 týdnů později bylo v lesním porostu severně od Daytona Beach nalezeno Malloryho tělo. Horko a hmyz udělali své. Tělo bylo v pokročilém stádiu rozkladu. Vornosová vystřelila pistolí ráže 22 do Malloryho hrudi a zad 4x. Jedna střela pronikla jeho levou plící, což způsobilo smrtelné krvácení. Než Vornosová z místa uprchla v Malloryho Cadillacu, ukradla mu jeho věci a tělo zakryla kusem koberce. Myslím, že první vražda nám vždycky řekne hodně věcí o tom, jak se budou následující vraždy vyvíjet v dalších týdnech a měsících. První vražda může být klidně nehoda, ale pokud není vrah po té první vraždě zastaven, uvědomí si, že si může oddechnout. Zadržuje dech, protože očekává zatčení. Když k němu nedojde, tak si oddechne. Někteří vrazi si toto oddechnutí mohou vyložit jako pojďme to zopakovat. Je to trochu jako vzít si drogu, na které se člověk stane závislý. V mozku se odehraje podobná věc. Chcete víc a víc a víc. Prostě už nedokážete přestat. V listopadu 1989 po životě trýznění, zločinu a prostituce nabral 51letý Richard Mallory Eileen Vornosovou na dálnici. Kvůli sexu zajeli do lesíka, kde ho Eileen zastřelila a okradla. Každý má nějaký bod zlomu a ona už dosáhla toho svého. 1. června 1990 bylo vedle černé skládky v Citrus County nalezeno nahé tělo 43-letého stavebního dělníka Davida Spearse. Byl střelen 6x a následně okraden. U těch vražd měla Eileen neuvěřitelnou výhodu momentu překvapení. Obětí byli muži ve vlastních autech, kteří měli pocit, že mají nad vším kontrolu, prostě jen nabrali prostitutku. Nečekali, že vytáhne pistoli, natož, že by žena mohla být sériovým vrahem.
6. června. V Pasco County byl nalezen mrtvý 40-letý zaměstnanec Rodea Charles Carskadon. Byl okraden a 9x střelen ruční zbraní. Nevíme, jestli měla pocit, že zabíjení těch lidí na Floridě, kradení jejich aut, peněz a všeho, bylo jen pokračování toho, co dělala už od svých 9 let. Bez výčitek svědomí, bez pocitu úzkosti, bez pocitu potřeby kompenzovat tyto zločiny. Bylo to prostě něco, co udělala. Tělo 65-letého misionáře Petra Simese nebylo nikdy nalezeno. Jeho auto však ano. 4. července 1990 byly u auta spatřeny 2 ženy. Opouštěli ho po nehodě poblíž Orange Springs. Byli to muži, kteří cestovali po dálnicích napříč Floridou. Používali spíše mezinárodní silnice. Většinou byli starší, 50 až 60 let, byli osamělí a hledali společnost nějaké ženy. Policie si s těmito 4 vraždami nevěděla rady. Když k vraždám dojde v jedné komunitě, je mnohem jednodušší si uvědomit, že máte co dočinění se sériovým vrahem. V tomto případě byly oběti i více než 160 kilometrů od sebe. Sérioví vrazi se tak mnohdy chovají. Zabijí někoho ve svém městě, pak třeba odjedou na víkend, někoho zabijí a vrátí se. V tomto případě jsme první tělo našli v Daytona Beach, ale neuvědomili jsme si, že jde o sériového vraha, dokud jsme na to nenasadili všechny možné zdroje. Na policii byl vyvíjen velký tlak, protože tady byla prostitutka, u které znali její postupy, ale nedařilo se stále zjistit, o koho jde. V Daytoně zatím Eileen zastavila věci obětí. O výnosy se podělila s Tyrou a nalévala se v motorkářských barech. Její nejoblíbenější bar, Last Resort, byl kousek od jejího motelu. Majitelem baru je El Bulling. V tom baru se cítila příjemně, uvolněně a po skončení jejího pracovního dne, nebo jak to nazvat, si dala pár skleniček. Povídali jsme si, pouštěla si jukebox a když už měla dost nebo byla moc hlučná, řekli jsme jí, aby se stišila. Většinou poslechla a nebyly žádné problémy. Nikdy se nezmínila, co udělala a my jsme se na to nikdy neptali. Do baru začala chodit s Ty, která byla tehdy její přítelkyně. Ty byla typická ženská, chtěla mít všechno na světě a Eileen se jí to snažila dát. Nemusím říkat, že to nevyšlo. V červenci bylo nalezeno v zalesněné oblasti v Marion County tělo 50-letého obchodníka Troye Burese. Byl střelen 2x. Co nejrychleji se zbavila věcí, aby získala peníze, ty pak dala Tyře, aby spolu mohli dál existovat. Zabíjení se pro ně stalo pouhým způsobem života. 12. září 1990 se 2 mladí chlapci bezcílně proháněli na kolech ulicemi Marion County. Venku bylo 32 stupňů Celsia a pršelo. Když zajeli do jedné slepé uličky, našli 51-letého bývalého policejního šéfa Dicka Humphreyse. Byl mrtvý. Střelen 6x do hlavy a trupu. Eileen jednala chaoticky, velmi dezorganizovaně. Stejně dezorganizovaná byla ve svém každodenním životě, neuměla dobře plánovat. Její představa o následcích byla příliš složitá. Nedokázala ovládat ten chaotický životní styl, ty chaotické zločiny. Kdokoliv, kdo bere vraždu spíše rituálně, by se držel jistých aspektů, připravil by si místo činu. Eileeniny vraždy však byly pouze kvůli penězům.
V listopadu bylo v Dixie County nalezeno tělo 62-letého policejního záložníka Gina Antonia. Až na ponožky byl zcela nahý. Byl střelen 4x do hlavy a zad. Případům se věnovalo mnoho policejních složek a nakonec se zaměřili na auto patřící Petru Simesovi, které mělo nehodu v červenci. Nehoda auta jedné oběti budila podezření. Z místa odcházely podle svědků dvě ženy. Uvědomili jsme si, že i když ta autonehoda spadala pod jinou jurisdikci, vypadalo to, že šlo patrně o dvě ženy. To nás navedlo na správnou stopu. Když se začala stahovat síť, Warnosová vzala zbraň a hodila ji z mostu do vody poblíž Rose Bay. Ale Warnosová byla neopatrná. 6. prosince dala do zastavárny kameru, která patřila první oběti, Richardu Mallorymu. Přestože použila falešné jméno, podle zákona poskytla otisk palce. Policie mohla zjistit její skutečnou totožnost. 8. ledna 1991 byla Eileen spatřena dvěma policisty v utajení. Sledovali ji až do baru Last Resort, kde vydatně popíjela. Byla to chladná lednová noc. Neměla kde spát. Když jsem zavřel bar, vzadu stály nějaký přívěsy. Řekl jsem jí, že v nich je pár stavebních dělníků, kteří tam budou až do rána a že jestli chce, je tam jedno staré auto, ve kterým se může natáhnout a možná ji ti chlapi nechají i v přívěsu. Následující ráno vstala, šli jsme do baru a otevřeli jsme. Několik hodin jsem hrál kulečník a pak přišlo pár těch chlapů ze stavby. Začala s nimi hrát kulečník a policisté nevěděli, jestli má u sebe zbraň, takže nechtěli nic podniknout v baru a čekali, až vyjde ven. Tam je zatkli, odvezli a to je naposledy, co jsme ji viděli. Eileen Warnosová byla zatčena 9. ledna. Policie uzavřela s Tyrou Moorovou dohodu. Za svědectví proti její partnerce jí nabídla imunitu a Eileen se následně přiznala. Eileen se doznala k vraždě 7 mužů, ačkoliv tvrdila, že je všechny zabila v sebeobraně. Poté, co byla Warnosová zatčena, tvrdila, že ji ti muži znásilnili a je velmi pravděpodobné, že byla někdy v minulosti opravdu znásilněna. Přijde mi však velmi nepravděpodobné, aby se jí snažili znásilnit všechny její oběti. Než došlo k samotnému soudu, její první výpověď nic takového nenaznačovala. Své přítelkyni Tyře Moorové neřekla, že byla napadena. I kdyby se to bála říct policii ze strachu, že by jí třeba nevěřila, určitě by to řekla své přítelkyni, své milence. To se ale nestalo. Prostě vytáhla zbraň a těch 7 mužů chladnokrevně zabila. Pro sériového vraha není neobvyklé, že se přizná ke zločinu a pak obrátí. Ve stylu, naštvali mě nebo se mě pokusili napadnout, musela jsem se bránit. A pak se začne přiznávat k dalšímu zločinu s tím, že to, co vám pověděla předtím, vlastně nikdy neřekla. Po 10 letech v celé smrti Eileen Warnosová změnila svou výpověď naposledy. Vypověděla, že je nezabila v sebeobraně, ale že těch 7 mužů chladnokrevně zastřelila. Je považována za první nelítostnou sériovou vražetkyni.
Během závěrečného slyšení vypověděla, že kdyby ji pustili, zabíjela by znovu, že kdyby ji pustili na vězeňský dvůr, zabíjela by, protože nemá ráda lidi. Eileen byla podle mě duševně nemocná. Jednu chvíli šlo o sebeobranu, pak zase říkala, že když ji pustí, bude zabíjet znovu. Nebo říkala, že policie věděla, že vraždí ona, ale nechala ji v tom pokračovat, protože z toho chtěli mít představení. Ke konci už podle mě chtěla zemřít a vlastně se vzdala veškerých odvolání. Na smrt šla v podstatě dobrovolně. 9. října 2002 byla Eileen Wuornosová popravena smrtící injekcí. Narodila se Eileen Wuornosová, dcera usvědčeného sexuálního násilníka, už jako vrah? Nebo byla zvráceným produktem těžkého dětství, osamělosti a života stráveného prodáváním svého těla? Byla vychovávána svým dědečkem, kterého považovala za svého otce, ale její skutečný otec byl ve vězení. Její bratr Keith tragicky zemřel v roce 1976 a jisté věci napovídaly tomu, že ji znásilnil. Když se v roce 1991 pohybovala po dálnicích a silnicích Floridy, byla nespoutaná. Přikláním se k tomu, že byla produktem svého prostředí a podmínek, ve kterých žila. A v určitém bodě u ní došlo ke zlomu. Věděla jsem, že není normální, ale nikdy by mě nenapadlo, že bude vraždit. Eileen byla jiná. Možná se už jako vrah narodila, ale žila ve velmi zničujícím prostředí, obzvlášť v kombinaci s podmínkami, do kterých se narodila. Mohlo jí to dohnat až k těm vraždám. Vystavovala se nebezpečným situacím a její život byl jedna horská dráha, což muselo nevyhnutelně končit nějakou nehodou, smrtí nebo zkázou ostatních. V jejím útlém věku bylo tolik věcí špatně, že pro ně bylo velmi obtížné se ve světě nějak uchytit a vůbec v něm přežít. To, jak byla vychovávána, věci, které se jí děly, jak se neustále pohybovala na okraji společnosti, jak měla problémy si vůbec zajistit něco k jídlu a pak našla způsob obživy ve formě prodávání sexu. To všechno Eileen Wuornosové v mých očích napsalo scénář, který až do samého konce nemohla pustit z rukou. Kvůli scénáři, který jí byl předán, nemohu s jistotou říci, že se Eileen Wuornosová narodila už jako vrah. Rozhodně však k zabíjení přispěla její výchova. Eileen Wuornosová okradla a zabila 7 mužů. Tisk jí dal přezdívku vraždící prostitutka. Její nejlepší kamarádka Dawn Botkinsová však odmítá zapomenout na její dobrou stránku. Eileen měla mizerný život, vlastně celé dětství, život po 20, po 30 a pak cela smrti. Chtěla zpátky k Bohu a taky toho dosáhla. Její popel jsem vysypala kolem toho stromu, kde jsme měli dům. Chtěla to po mně. Tak tady je. A její strom roste a roste a roste. Předpokládám, že tady bude věčně. Je tu ticho, klid, nikdo na ní neútočí, nikdo ji neobtěžuje, je šťastná. Právě sem patří, nikam jinam. Ve studiu Grant vyrobila FTV Prima, společnost s ručením omezeným, 2014.